schoří za sprtel. Krvácení z konečníků. Trošku mateřského mléka nikoho nikdy nezabilo. See you later, sucker! Čau, jsem Dave a dneska jsem tady s Barnem. Čau. A v dnešním videu zase budeme žrát něco pálivýho, já zase budu žrát podruhý. Pokud jste neviděli minulý video, tak se můžete na to teďko mrknout. A Barney nám dneska tady objednal vlastně pálivý hrmelý, takže o tom nám můžeš... O tom nám můžeš něco říct ty. Mhm. Hele, je to od týpka, který se říká Spicy Munchies. Hezky. A myslím, že dělá hermelíny ve čtyřech jako stupních pálivosti. Tohle by měl být nejpálivější Carolina Reaper, což je teď nejpálivější paprička na světě. Je to kolem 1 000 000 až 2 000 scovilleovy jednotky, takže by to mělo být krvácení z konečníku. A to se vyplatí! Ty vole, to bylo zajímavý, protože předešlý video, co jsme my s klukama jedli, tak to mělo 10 000. A teď se vemte, že tady to má 1 500 000, ty vole, to je neskutečný. Co to bude mít méně, co myslím, že... Ale to uvidíme asi kolem toho. Chceš si čuchnout jako první? Já moc nemám čich, ale tak... Hala, zatím jako nesvětím nic strašného, takže... A taky ne, oni to jako hermelín. Jako hermelín. To je dobře. Ok, tak já ti asi tady naberu. Asi naberu první, klidně. Je v tom nějaká jako prostě rozmixovaný čele, že... Nebudeš chtít jednou už. Naříznu tady. Ono hlavně... Mně už bolí on krk, ty vole. Ono hlavně, počkej. Se to bude asi rozjíždět pomalu. Myslíš? Myslím si, že to bude mít pomalej náběh. A pak by to mělo hodně bolet. Přeju vám dobrou chuť, ty vole. To tobě taky přeju dobrou chuť, ale ať nám to nespálí prdel. Počkej, tak si cinknám ještě. Cinknám se, přesně. Já na to čekám. Ty tam máš možná toho víc, ty vole. Nevadí. Tak já se vám trošku mám. Ano, tak. Cibulku. Cibulku. Dobrý nápad. Prostě to sníme. A uvidíme. Čau. Zdraví. Pojď, Peťo. Můžu to říkat. Možná to... Jako začím to začíná lehce. Už to nabíhá. Jo, pak to dává. Já jdu do dalšího. Já jsem předtím měl míň. Nabíhá to pomalu. Ono to bude jako pomalu fakt jako stupňovat, co myslím, že tohle je ještě nízký level. A to vlastně bude v pohodě. Jak si na to spálíme, ty? Ale žeru to. Mám to rád. Na to se začíná kurva pálit. Je prostě ale pálit trubice ke krku, ty vole, hrozně. A pálí to víc než... A ta polívka. To asi zatím pálá. Polívka pálá, jenom ze začátku fakt brutálně. A pak to je jak brutálně se to přežít. Mě to normálně víc pá. Ty vole. Ok, kamaráde. No. Než mi to zakončíme, to jdu papričkou. Já si myslím, že to bude tak hysterický, že to zvládnem. Tak chceš tohle, já ti dám kyně tohle. No, prosím. Bude pálet víc. Ty semínka pálej víc. A proč je taková to? To máš naložený. Bude v mrzáku jenom. Aha. Tak cheers. Cheers. Já čekal, že bude pálet víc. Na zdraví. Jo, bych čekal na to, jak to. Jenom. Já jsem tak noroš. Všechny videa z Chile jsou fake, Chile neexistuje. On to jenom hraje. A few moments later. No, tak jako pálí to, že jo. Teď mi to nabíjá. Kurva! A už to začíná. Normálně to pálí víc.
Ty chudí čo? Dejme na píči. Co to? Já se napiju tady. Nějak si mýdlo? No. Vány pak jako brač mají úplně rudé třeba. To pálí víc jak tamto. A já se zdravil a chtěl to se sabínkou. A ono to pálí. To je čili s nečekaným zvratem. Já aspoň můžu dejchat už, tyjo. Jsem měl rýmu teďka. Teď to vidím, tak to je úplně to. Co? Spocenej. Kudy tam. Nejseš rudej. Kurva, to furt pálí. Dej si kapesný do úplně. Mě nějak trošku bolí břišku, jako. Chceš mít to? Tak to začíná opálit. Ty vole, tak ty jsi to nasežral se semínkama. Neušel jíčka. Co, jak bys ho hodnotil Hermelíně, jak bys ho hodnotil tohle čili? Hermelíně, tak oproti tomu dva. Tak Hermelíně, tak 6. Čili? Tak 12. 13, 10. Ale ze začátku to bylo takový, jakože OK, jako je to v pohodě. A pak to začalo nabíhat hrozně. Mám ještě pálivý pár, jestli chceš. No. A já jsem se jednal celou nálož těch semínek. Ještě tam pálivý pár. O, dejte si to na půl, měla se to jíst, jakože jeden, ne, jakože takhle, jeden, no. Tam už prosím kuro. Ne. Jemu se to líbí. Mějte se, čau. Čauky, mňauky.